Už geniální Jára Cimrman napsal pesimistickou příručku s titulem Zuby, pohroma huby. Přesto se najdou šťastlivci, kteří kazy nemají. V tomto výzkumu, o kterém budeme mluvit, se zabýváme proteiny zubů a vůbec ústní dutiny. Protože vlastně je známo, že ve světové populaci, nejenom v naší, existuje 5 až 10% šťastných lidí, kteří nemají kaz. Ta otázka, proč 10% celosvětově lidí nemá zubní kaz, nás zaujala. A proto vlastně zkoumáme, čím je způsobeno, že tato minorita populace je ta šťastná a nemá kaz. Děláme to tak, že vezmeme skupinu lidí kazovou takzvaně, ty, co mají třeba 5 a více zubních kazů, co už takhle prodělali v zubní kaz, a takzvanou bezkazovou skupinu, kdy tyto lidé nemají žádný zubní kaz. A snažíme se je porovnat v oblasti bílkovinného složení, ať už zubů, slin nebo pelikuly, což je ochranná vrstvička, která se vytváří po vyčištění zubů do několika desítek minut po tomto vyčištění. Kazivost zubů je jedno z nejčastějších onemocnění na světě. Setká se s ním až 90% celosvětové populace. A jaké jsou běžné příčiny? Existuje faktor samozřejmě kvality čištění zubů, ale i například potřeba potrava. To znamená, jestli jste vegetariáni nebo masožravci. Ještě doplním, že zubní kaz se začal více vyskytovat u lidí tehdy, když přešli na zemědělství. Takže vlastně čím víc polysacharidů, sacharidů jsme jako lidstvo začali jíst, tak tím více se začal tvořit zubní kaz. A jakým způsobem probíhá výzkum? Všem těmto výzkumům vlastně potřebujeme poměrně složitou techniku. Přístroj jako je hmotnostní spektrometr, který je schopen analyzovat proteiny. Analyzovat proteiny to znamená samozřejmě zjistit nejenom jejich kvalitu, ale i jejich množství. V zubech obecně nebo ve slinách jsou stovky druhů proteinů a v rámci těchto druhů proteinů musíme i zjistit, jaký jsou rozdíly v jejich zastoupení. Proteiny jsou vlastně všude obsaženy, ale mění se jejich složení vzájemně. To znamená, u některých skupin lidí zubů je více proteinů jednoho a jiného zase méně. První výsledky ukazují, že existují rozdíly mezi lidmi, kteří mají a nemají kaz. Stejně tak jsou rozdíly v rámci pohlaví, kdy větší kazivostí zubů trpí ženy. Badatelé doufají, že v budoucnu by mohli objevit protikazovou látku, která by se využívala v zubní péči.